Nové pravomoci pro sledování aktivity na internetu má umožnit novela o vojenském zpravodajství. Kritici návrhu mluví o citelných dopadech na státní rozpočet. Elektronické sledování je podle nich finančně nákladné. Upozorňují také na fakt, že monitorování online aktivit by nově neschvaloval soud, jak je to u odposlechů, ale vláda na základě podnětu šéfa vojenského zpravodajství. Naším hostem je Bohuslav Chalupa, člen výboru pro obranu za hnutí ANO, kterého zdravím v tuto chvíli do poslanecké sněmovny. Dobrý den. Dobré poledne. A zdravím také Ivana Bartoše, předsedu Pirátské strany. Dobrý den, pane předsedo. Dobrý den vám i posluchačům. Pane Chalupo, já začnu u vás. Proč navrhujete, aby o sledování určitého subjektu na internetu rozhodovala vláda na základě podnětu ministra obrany a předtím vojenského zpravodajství? Tak nejprve chci podotknout, že jsme se ocitli v úplně novém bezpečnostním prostředí, v prostředí nových bezpečnostních hrozeb, kam nepochybně patří i možnosti dneska využívat kybernetického prostoru k útokům na státní infrastrukturu, která ty útoky můžou mít samozřejmě dopady jak materiální, tak i následky na životech. A jako zákonodárci samozřejmě se tím musíme zabývat a já osobně pociťuji určitou odpovědnost za to, abychom občanům poskytli přiměřenou míru ochrany a obrany. Proč o tom nemá rozhodovat soud? Na to se ptám. Protože ty kybernetické útoky se odehrávají v řádu milisekund až třeba i hodin. Nicméně určitě to nejsou útoky takové, že ten útočník počká, až my se tady k tomu vyjádříme, bude k tomu nějaké soudní jednání a padne rozhodnutí soudu, jestli se budeme bránit nebo nebudeme. Takže ta vláda rychleji rozhodne podle vás? To nepochybně. Tak jak to vidí Ivan Bartoš, předseda Pirátské strany? Vidíte to stejně? Já teda musím říct, že nevím, jestli se bavíme o stejné novele zákona o vojenském zpravodajství, protože ten monitoring, který má aktivně probíhat ze strany vojenské rozvědky, a možná jste to i vy špatně trochu interpretovala, se nejedná nějakého jednoho subjektu. Ta novela zavádí opět plošné sledování, kdy vojenská rozvědka bude k poskytovatelům internetu dávat svoje technické sondy. A v rámci té novely to umožňuje celou řadu věcí, včetně získávat dat z cizího počítače nebo změnit, vymazat nějaká data. A dokonce to soudní povolení k tomu odposlouchávání, které tím vzniká, platí jenom při konkrétním subjektu. Takže na plošné sledování toto vojenská rozvědka vůbec nepotřebuje. A já teda musím u kolegy podotknout jednu věc. Samozřejmě důležité je, aby stát chránil svoji infrastrukturu, svoje důležité systémy. Ale to se přece děje tak, že zabezpečuje ty svoje systémy a ne, že pomocí vojenské rozvědky se bude sledovat vlastně komunikace lidí na síti, nějaké zajímavé servery, po případě měnit obsah té komunikace, či do něj zasahovat, a to se týká každého jednoho z nás, který jsme teď připojeni k internetu přes nějakého poskytovatele, včetně teda mě nebo vás v Českém rozhlase. Pane Chalupo, takhle to není myšleno, ta novela? Nevím nic o tom, že by se měla měnit komunikace, o tom opravdu nic nevím. A samozřejmě ta obrana a bezpečnost v kybernetickém prostoru představuje jistým způsobem omezení svobodných osobních svobod. To je samozřejmé a je to evidentní. Na druhou stranu. A podle vás je to přesto nutné? Přesto je to nutné, protože my se tady bavíme už x měsíců o hybridní kampani, bavíme se tady o působení na občany českého státu pomocí sociálních sítí. Bavíme se tady o přípravě možná i teroristických útoků, kde se využívají komunikace přes internet, a pokud my nebudeme mít schopnost monitorovat ty věci a dopředu preventivně odstraňovat nebo prostě vyšetřovat věci, které by mohly směřovat i třeba k fyzickému teroristickému útoku, tak v podstatě jak si rezignujeme na základní povinnost státu vůči občanům, to znamená zajišťovat jejich bezpečnost. Pane Bartoši, vy to vidíte jinak? Vy byste se bránil kybernetické kriminalitě jinak? Nebo vy nevidíte, že by vůbec existovala? Urážet své nějaké oponenty v diskuzi, ale jednak tady teda zaznělo, že by se něco zase nemělo šířit po internetu a tak to zavání trochu cenzurou, ale konkrétně v té novele, a to je zajímavé, že vlastně
člověk, který za ní je zodpovědný a je teď jakoby můj oponent, tak tam se jasně říká, rozvědka bude moci odposlouchávat a pozměňovat provoz na síti, získat data z cizího počítače, pozměnit, vymazat nebo jinak znehodnotit data. Dobře, jak byste se bránil kybernetické kriminalitě? Pardon, já vám, pane Chalupu, dám hned slovo. Pane Bartoši, jak vy byste tedy se bránil kybernetické kriminalitě? Máte na to nějaký lepší recept? Můžeme se podívat do zákona o kybernetické kriminalitě, který my jsme kritizovali. A skutečně jedná se o zabezpečení těch systémů, tak jaké jsou. Ostatně v první části vládní novely se hovořilo jenom o tom, že bude agregovat rozvědka podezřelou komunikaci, třeba přílišné přístupy, nějaké útoky na servery. A teď už se naprosto otevřeně bavíme o zasahování do svobod jednotlivců a do konkrétního obsahu komunikace. A prostě my v rámci jakého relativního pocitu bezpečí, protože komunikační kanály teroristické jsou daleko sofistikovanější než nějaké sociální sítě. Se jako bavíme skutečně o tom, že bychom monitorovali komunikaci uživatelů internetu a všech uživatelů internetu. A já se divím, protože proaktivně se už snad 50 let neprohledávají dopisy, které chodí do zahraničí, jestli někdo nekoresponduje nějaké svobodné Evropě nebo hlasu Ameriky. A teď se normálně bavíme o tom, že i kdyby ty informace třeba měly nějakou povahu politického typu, že jako budeme se koukat na komunikaci uživatelů na internetu, co komu píší a jestli to není se závadným obsahem. Ale tohle zaznělo od pana Chovance trvalé. A já prostě tvrdím, že ta vláda není kompetentní do toho zasahovat. Ale primárně a s tím zcela souhlasím, měla by se soustředit na chránění vlastních datech, který nově skrze EET třeba bude sbírat od těch. Pane Bartoši, držme se tady tohoto tématu. Pane Chalupo, řekněte mi, uvažujete o tom zásahu do obsahu komunikace? Ještě jednou, jestli co? Jestli v tom návrhu je něco, co by se týkalo zásahu do obsahu při komunikaci. Tak to jsem chtěl podotknout, aby jsme si rozuměli s panem kolegou. Ten dotaz byl, že budou pozměňovat obsah té komunikace. To samozřejmě ne, ale pozměňovat provoz na sítích, to ano. A tam jsme si nerozuměli. Já mám někdy pocit, že se bavíme o odborných věcech a každý používá jiný definiční nebo kategorie toho, té problematiky a pak samozřejmě nemůže dojít k porozumění. Nicméně opakuju, pokud se na internetu objeví informace, kde budou, a teď to řeknu tak jako lidově, nechci zabíhat do podrobností, kde bude evidentně rozpoznáno nějakou umělou inteligencí, že tam prostě budou používána slova terorismus, bomba, nebo já nevím, tyto věci, tak samozřejmě je povinnost státu tyto věci analyzovat, zaznamenat a jít potom, aby se prostě nerealizovaly věci, které potom budeme obviněni my jako zákonodáci, že jsme se nepostarali o bezpečí občanů. Já vám, pánové, moc krát děkuju. To byl Bohuslav Chalupa z Hnutí ANO a Ivan Bartoš, předseda Pirátské strany. Děkuju a přeji hezký den. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.